Toto je hlavní zpravodajská relace Prima Cool. Úplně debilní zprávy. Je čtvrtek a to znamená jedinou věc. Včera byla středa. Vítejte u dalších úplně debilních zpráv. Hladiny moří a oceánů se vinou oteplování do konce století zvednou až o celý metr. Strach to nahání hlavně pobřežním a ostrovním státům. Nizozemský premiér to okomentoval slovy, cituji. Akcionářům známého výrobce aut se nelíbí, že logo automobilky diskriminuje ženskou část populace. Část loga totiž tvoří symbol, který nápadně připomíná znak Marzu, tradičně vnímaného za mužský. Firma si výtku vzala k srdci a nabízí změnu obchodního názvu. Podle statistického úřadu většina důchodců v České republice nevychází s důchodem. Zapomínají ho doma. Jan Hamáček poprvé ztratil nervy před kamerami. Rozčílil se na dotaz úplně debilních zpráv, které ho konfrontovali s faktem, že má novou přezdívku, odkazující na to, že jako předseda nemá koule. A na závěr sport. Už týden fotbalovým Vyšehradem hýbe rozčarování z toho, že trenér týmu vpustil do posledních minut se Slaví Jakuba Štávka, herce ze seriálu Vyšehrad. Rádi bychom se k nesouhlasným reakcím připojili. Degradujete ligu. Znásilnili jste sport, během kterého se 11 živoucích reklam na šampon snaží protlačit kouly skrz dalších 11 reklam na šampon. Vzali jste mi dětství.